Všechny vás zdravím u dnešního videa. Jsou to otázky a odpovědi, dával jsem to na Instagram. Takže sledujte mě na Instagramu, jsem takové tam svaly, protože příště určitě budou další otázky, chci dát jednou za měsíc aspoň. Tady to bylo takový jako, máme tady nějakých 12, 15 třeba zhruba. Takže uvidíme, co z toho vznikne reálně. Jo, dejte like na video rovnou, odběr na kanál, ať to máme za sebou. Mám úplný triko jak blázen, prostě neskutečný, vole. Tak, mám tady první otázku, já jsem tam nedával jako jména, já jsem se přepsal ty otázky, protože no, to vždycky vydrží 24 hodin a hned to zmizne. Takže mám tady první, jak na trávení, jo. Já musím říct, že teda s trávením jsem měl jako problémy delší dobu, takže jak na trávení, jo. Tam fakt záleží, potřeba zjistit ten problém, jo, z čeho to fakt je, můžeš mít intoleranci na nějaké jídlo, nebo prostě, jo, musíš najít tu příčinu. Každopádně na trávení určitě trávící enzymy, dostatek zeleniny, jo, i pohybu, fakt je důležitý i ten pohyb, je potřeba i ty střeva rozhejbat trošku, takže trávící enzymy rozhodně, jo, zelenina, skvělý jsou i třeba, nebo kysaný zelí, jo, to je bomba. Dále probiotika určitě. A ty vole, jak se to jmenuje? Kefír, vole, kefír. Jo, kefír je top na to trávení. Fakt mi to vždycky pomohlo, ale jako musím říct, že ty trávící enzymy úplně jako asi mi to zachránilo v podstatě život. Já jsem byl i na pohotovosti kvůli tomu, jo, byl jsem fakt úplně v prdeli, já jsem se nemohl ani narovnat, tak mi bylo do břicho. Musel jsem třeba, fakt den jsem třeba nejet vůbec, jo, v té přípravě, protože jsem fakt nevěděl, z čeho to je, takže a furt se to nezlepšovalo, nebo jako takhle, já jsem jako věděl, čím to je, ty věci jsem samozřejmě vyndal, ale prostě se to nezlepšilo, jo, takže jsem byl na pohotovosti, tam mi samozřejmě napsali nějaký léky, i čípky, jo, takže jsem dával čípky do prdele, laktulózu jsem pil, jo, na vyprázdnění prostě. A nechal jsem to úplně odpočinout, to trávení, fakt jako den jsem třeba nejet. Vím, že když to bylo pak jako extrémní, tak jsem dva dny fakt jako vůbec nejet, pil jsem jenom jako rychlý cukry, aby si to prostě odpočinout, to trávení. Jo, plus ty trávící enzymy, probiotika a všechno, úplně jsem prostě vyčerpal úplně všechny možnosti, naštěstí se to srovnalo. Teď musím teda říct, že zase s tím mám problémy, protože mám chviličku do závodu, jo, takže je to horší, no prostě. Takže rozhodně, trávící enzymy, probiotika, kefír, kysaný zelí, dostatek zeleniny prostě, jo, dostatek pohybu a to trávení se prostě zaručeně zlepší. Jo, pokud ne, tak prostě vyhledat nějakou lékařskou pomoc. Jo, u mě měli třeba podezření na to, že to je štítnou žlázou. Naštěstí po všech vyšetřeních, byl jsem na rentgenu, na sonu, jo, na krvi, a nic tomu jako nenasvědčovali, protože na rentgenu mi tam našli flek právě na štítní žláze, kecám píčoviny, na slinivce, pardon, takže slinivka, našli mi tam flek vlastně, takže ono to by vlivem třeba nějakých látek nebo čehokoliv, jo, takže, ale naštěstí se to nepotvrdilo po všech vyšetřeních, jo, spravilo se to těma enzymama, probiotikama, fakt jsem se na tom dal jako záležet, takže tak, no. Další otázka je, co si přeješ na Vánoce? Na Vánoce si přeju, jako já nejsem takový na ty materiální věci nebo tak, samozřejmě rád si udám radost někdy, nebo něco takového, ale jako pro mě je důležitý spíš ten čas, s kým jako strávím ty Vánoce, takže rád bych prostě strávil Vánoce jako s blízkýma lidma, jo, s rodinou třeba i vždycky za rodinu jsem teda 25. 26. a ten štědrý večer strávit prostě s lidmi, který mám jako rád, no. S kterýma je dobře, jsem s ním v klidu, takže to je jako asi nejdůležitější. Jo, dárky fakt jako neřeším. Dárky rád dávám teda, jo, to jako mám rád, rád jako vidím ty reakce, jak jsou ty lidi třeba šťastný, že jako koupíš nějakou věc, kterou se třeba nekoupí přes rok, že jim to přijde třeba dražší, jo, nebo by se prostě nekoupili, jo, takže to jako rád jako dopřeju, ale jako dárky já moc teda přijímat neumím, takže to.
Další otázka, jaký máš názor na silové cviky, bench, jack, mrtvý tah, jezdíš to a případně proč? Proč ano nebo ne? Takže, nejezdím, dřív jsem to jezdil, jo, teďka už to nejezdím, prostě jsem v takové fázi, jako určitě to dobrý pro nějaký jako svalový rozvoj třeba, jo, i silovej samozřejmě, jo, přece jenom jsou základní jako cviky, i prostě pro trojbojaře, takže to, jinak už to nejezdím, prostě bench vůbec, jo, tam je pro mě důležitý, abych mohl dát jako ty ruce k sobě, aby to byl tenhle pohyb a ne jenom tenhle, jo, prostě bych zapojil co nejvíc jakoby ty prsní svaly. Dřepy jezdím, jo, ale nejezdím klasickou prostě variaci jako s činkou, jezdím to izolovaně, buď to na multipresu, nebo nějaký hakeny, nebo něco takového. Prostě jezdím kulturistický trénink, vím, že někdo se na tom jako zakládá, na těch základních cvicích mě to prostě jakoby nesedí, bojím se tam i jako o zranění, nezvedám takový váhy už jako dřív. A tak, mrtvoly, ty jsem jezdil teďko v dietě teda musím říct, jo, lehčí samozřejmě, jezdil jsem třeba 12 opakování a jezdil jsem to třeba ze 100 kg, ze 120, 130 max třeba, jo, ale že bych jezdil nějaký jedničky, nebo jednička až pětky prostě, jako opáčka, tak to nejezdím už vůbec prostě a tak. Mám prostě strach o zranění, jo, pak i třeba v tom závěru ty diety, ty váhy, jo, plus samozřejmě to tělo je unavený, jo. Ty hormony taky prostě, jo, ten estrogen je níž, takže mám vždycky pocit, že mě všechno pne brutálně, že to prostě urvu, takže fakt se snažím jezdit izolovaně, maximálně procedit ty svaly a tak, no. Takže tady ty, už to nejezdím, teď už nejezdím ani mrtvoly, jezdím většinou hyperextenze s nějakou zátěží, no, takže tak. Další otázka, jsi šťastný? Já jsem ten typ člověka, který jako nebude nikdy vyloženě úplně happy, jo, asi to řeknu na rovinu, ale teď jako v bodě, kde se jako nacházím, tak jsem asi jako šťastný, jo, že fakt jako daří se všechno tak nějak, co se týče jako po pracovní stránce, jo, daří se a tak, jo, jako jsem šťastný, víceméně jsem prostě šťastný, jo, i prostě za lidi, který mám kolem sebe, takže overall jsem šťastný. Co je nového, Fando? Co je nového jako v životě? Jako spousta věcí, no, ale nechci to tady jako rozebírat úplně, jako veřejně. Ale prostě, jo, všechno je v pohodě. Jo, všechno je v pohodě. Nic novýho není, nebo jako takhle. Nic novýho, co byste potřebovali vědět, jako není. Jo, co se týče nějakého jako contentu, tak prostě všimli jste si, že jsem začal výstočit na YouTube. Závody, jo. Snažím se prostě být víc jako vidět, být aktivnější na těch sockách a tak. Takže to je asi jako to, no, jinak jako novýho, nic novýho, co byste potřebovali vědět, takhle, jo. Čau, řešíš nějakou životní filozofii, nebo to jde mimo tebe? No, já nevím, co si pojďme jako představit úplně, jsem asi hloupej. A životní filozofii jako vyloženě asi jako nemám prostě, jo. Já jsem takový člověk, že prostě se snažím jako ke všem chovat jako slušně, nikoho nevojebávat vyloženě, jo, snažím se být na každýho jako hodnej, snažím se být střícnej vždycky, jo, a věřím, že prostě to, co dáš, tak to jako dostaneš nazpátek, jo, takže třeba snažím se někomu pomoct, třeba i nezištně, a věřím tomu, že se mi to prostě vrátí, jo, neříkám, nikdo není jako 100% pořád, ale prostě snažím se být jako fakt na lidi hodnej a věřím, že si to vrátí, jo. To je asi taková jako životní filozofie, nevím, jak to jako nazvat, no. Takže věřím v to, že to, co dáš, to dostaneš nazpět, jo. A karma funguje a takovýhle ty věci. No. Další otázka. Jaké to je být naturální? To mělo být asi spíš nenaturální, ne? Jako předpokládám, že všichni víte, že jako beru, jo, nebo užívám prostě zakázané látky, jo, ale jako matně si vzpomínám, jaký to je být naturální, a je to v pohodě, jo, a jestli se ptáš na to, jaký to je být nenaturální, tak je to taky v pohodě, záleží, jaký věci bereš, v jaký množství, jak se staráš o svoje zdraví, hlavně psychický, protože spousta lidí to jako nezvládá psychicky, takže o to je potřeba jako víc na to dbát, takže
jaký to být naturální, super, jaký to být nenaturální, super, tyve, záleží prostě, jak se k tomu postavíš, jo. Další otázka. Máš vysněné auto? Vysněné auto dřív jsem jako neměl vůbec, jo, vůbec, tyve. Ale jako je to takový, není to úplně vyložený, že někdo by řekl, Lambo, jo, nebo to takový, tak to jako ne. Ale mám třeba jako vysněný, fakt jako vysněný, je Mercedes S-kovej, jo, je mi jedno, jaká motorizace v podstatě, prostě S-kovej Mercedes, anebo A8 Audina, nebo GLS Mercedes třeba, jo. Prostě takové ty prémiový jako značky, ty v podstatě ty nejvyšší řady, jo. Bavorák upřímně se moc nelíbí teda, ale jako kdybych si úplně mohl jako vybrat, tak asi Audinu A8 nebo Q8, jo, úplně, nemusí to být, myslím, že je to SQ8, tak to jako nemusí být, nebo RSQ8 taky ne, teď si myslím, jestli se vůbec vyrábí, jo, ale prostě základní Q8 nebo A8, anebo prostě SQ Mercedes nebo GLSO, jo, a takový věci, co jsou jako zaplatitelný ještě třeba, tak GLCčko, kdybych jako, jo, to prostě dá se to zaplatit, takže prostě GLCčko, Mercedes, jo, to je takový jako to, ale úplně jako vysněný, tak A8, jo, nebo Q8, takže tak, třeba jednou. Co by si chtěl v životě dokázat? Tyvo, to je zapeklitá otázka. A co bych chtěl jako dokázat v životě? Jednou bych chtěl učit rodinu, jo. Takže asi jako postarat se o rodinu, jo, nějak dostatečně, prostě, aby jim nic jako nechybělo a tak. A na nějaký pracovní rovině, těžko říct, jo, a nejsem jakoby, nevím, fakt nevím, jo, jako snažím se prostě posouvat se dál furt ve všem, a nějakým způsobem to jde a uvidíme, co bude jako do budoucna. Ale jako co bych chtěl v životě dokázat, tak určitě mít jako zdravou fungující rodinu, jo, a jako zázemí prostě pro tu rodinu. Já jsem takový vole staromódní prostě, jo, takže ode mě nečekejte, vole, nějaký nevím co, ty vole. Hraješ nějaké videohry, popřípadě hrál si někdy něco? Teďko momentálně nehraju nic, jo. Mrzí mě to občas. Ale jako teď fakt jako nemám na to vůbec jako náladu, ani energii, ani jako tolik toho času prostě. Jo, když jsem byl mladší, tak jsem hrál World of Warcraft, WoWko prostě, to byla, vole, srdcovka. Jo, hrál jsem třeba ještě minulý rok třeba, jsem tam jako, ale to už vůbec. Možná když vyjde nový datadisk, tak si to zaplatím, jo. Jako on vyjde, já to sleduju, jo, já sleduju, koukám třeba na streamery různý a tak. Takže teď je předobjednávka, tak možná si koupím, možná budu hrát třeba, až to vyjde, jo. Ale když jsem hrál třeba i League of Legends, CSko, takže já jsem byl jako vášnivý hráč, tybo, já jsem hrál jako hodně, tybo, jo, ale teď už prostě to já k sobě nemám, čím jsem starší, tak tím jako mi to přijde víc jako promrhaný čas, no, nevím, tybo. Ale prostě vždycky třeba přes zimu mám jako fakt tybo cuky, říkám si, vole, budu hrát a to jako po večerech, víš co. No, takže tak, no. Co dát do první kůry? Otázka, jo. Do první kůry, asi základ je takový jako prostě testák, nějaký malý množství, stačí bohatě si myslím, a možná bych nechal jenom testák třeba, jo, fakt jenom zlehka a stačí bohatě. Hodně lidí dá první kůru jako prostě orály, třeba jenom metan, stanozol, jo. Chce to tam prostě mít ten testák, jo, případně k tomu další nějaký olej, jo, asi bych nedával orály vůbec, přijde to zbytečný. Jo, ono hodně lidí dává ty orály z toho důvodu, že prostě mají problém s tou aplikací samozřejmě, protože testák a další věci se dávají jako jehlou samozřejmě, jo. Ideálně dlouhou jehlou, že jo, protože to musí co nejhlouš prostě přes ty fascie a tohle, takže tak. Ale za mě rozhodně prostě vyhnout se orálům v prvním kůře určitě, jo, protože je to toxický a prostě ty oleje jsou nejmenší zlo, prostě testák, když dáš, já nevím, 125 týdně miligramů, tak myslím, že to stačí bohatě, jo, na začátek, aby si viděl, jak na to reaguješ. A potom na tom se dá dál stavět, no. Jo, takže vyplatí se prostě do sebe bodnout jehlu, než do sebe nasypat prášky takzvaně.
Zkoušel jsem někdy růstový hormon, je to opravdu taky game changer, jak se říká. Růstový hormon jsem zkoušel samozřejmě, jedu i teď. A game changer, takhle. Záleží samozřejmě, jako když to vezmeš poměr cena, výkon, jo, tak se to nevyplatí, rozhodně ne. Jo, je lepší prostě takzvaně sypat, jo, prostě testák, jo, nějakou deku třeba Bolt, něco takového. A růsták je fakt taky jako bonus, jo, když si můžeš dovolit samozřejmě. Jo, co mi přijde, tak určitýho jakoby množství prostě těch jednotek nebo ty aktivní látky, tak mi přijde, že prostě jsem na tom plnější, staženější v objemu třeba, jo. Ale záleží, když na to reaguje zřejmě jinak, jo. Záleží taky, kolik si to můžeš dovolit a tak. Jo, ale zase taky game changer to prostě není, jo, že prostě by na tom stál jako tvůj život, nebo že by si jako byl o level horší než jako s růstákem, podle mě ne, tyvo, podle mě ne. Došla karta, došla paměť, jo. Tam byla poslední otázka, už je to poslední otázka. Je pro tebe důležitý sex ve vztahu? Rozhodně je, určitě, jo, musí to takzvaně lícovat s tím člověkem, nebo s tím partnerem, partnerkou. Musí to být, musí tam být ta chemie, musí tě to bavit samozřejmě. Ale postupem času, když už si jako v tom vztahu díl, se spolu třeba roky, jo, tak už to pro mě není zase tak jako zásadní, jsou tam pro mě důležitý jako jiné věci, jako jestli se na toho člověka můžu spolehnout, jestli mě podporuje. A tak, jo, potom ten sex prostě, když máš jako nějaký každodenní starosti, jo, řešíš prostě práci nebo nějaký biznis nebo něco, tak ten sex není zase taková priorita. Jo, neříkám, že to není důležitý, ale není to něco, na čem by jako stál život za mě, jo. A samozřejmě každý to vnímá jako jinak, jo. Ale říkám, jo, pak postupem času mě přijdu jako důležitější jiné věci, než jestli tvoje stará vole umí vystřídat 5 poloh za 3 minuty, jo, takže tak, no. To jsou otázky za měsíc, dejme tomu teda říjen, protože už je listopad, ale tak točím to zpětně. Jo, takže za měsíc říjen, děkuji, že jste se dívali, opět připomínám, dejte like, odběr na kanál, vážím si to, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo, sledujte mě na Instagramu, jsem jako Beton Svaly. A to je asi víceméně vše, tak se mějte hezky a pa.